Hlásíme se vám přímo z dějiště poslední bitvy. Pod námi na bojišti můžete stále ještě spatřit hořící trosky nepřátelských válečných strojů. Na místě se právě nyní nachází náš zvláštní reportér, aby nám přinesl tento historický okamžik, kdy naše vlajka, vlajka Galaktické federace, zavlaje nad ruinami nepřátelské citadely. Toto vítězství oživuje vzpomínky na staré přísloví říkající, s čím kdo zachází, s tím také schází. Nyní bychom měli vzpomenout... Pravoci, držujte se odstup, kam to sakra koukáte? Nyní bychom měli vzpomenout na ty, kteří... Udržujte horizontální pozici! Motor 3, výkon na minimum. Horní paluba P, ohrožení. Horní paluba C, ohrožení. Snaží se probít lancéře přímo do...